Vážení diváci, náš dnešní rozhovor bude spíše výzvou všem ašákům. Naším hostem je totiž Jaroslav Balík, začínající avšak nikoliv neprofesionální filmař z Aše, který se rozhodnul natočit dokument o ašském gymnáziu a tím mu pomoci k záchraně před možným zánikem, o kterém se často hovoří. Představ prosím v krátkosti sebe, Jaro, a poté tento projekt. Tak ahoj. Jak možná někteří víte, já studuju filmovou školu v Písku. Jsem tam teďka 5. rokem a vlastně dokončuju svoje magisterské studium. A v rámci toho studia vlastně bych chtěl jako svůj závěrečnou práci natočit krátký dokument, který by se týkal Aše. A hlavně teda, jak si tady už říkal, záchrany Jaského gymnázia. Z jakých informací by měl tento dokument vycházet a koho všeho by se měl vlastně týkat? No tak poslední dobou se kolem Ašského gymnázia opět zvedá taková ta otázka, jestli bude v rámci úsporných opatření zrušeno. Vlastně ta otázka už tady byla v minulosti hodněkrát. Úplně naposledy se rozvířila hladina vlastně okolo radního sloupa, že jo, který otevřeně řekl do médií, že zruší 5 z 8 gymnázií v kraji. A vlastně zvedla se i velká protestní vlna od kantorů i studentů. Nakonec ho vlastně neodvolali, že, jak víme. A já bych rád prostě prozkoumal všechny roviny tohoto sporu. Jednak teda z roviny těch kantorů, jednak z roviny jmenovitě pana Sloupa nebo vůbec radních na kraji. Mm-hmm. Ale zároveň by ten film vlastně neměl být jako nějaká politizace, nebo neměl by to být postavený jenom na politice. Mm-hmm. Určitě. A sám si na Ašském gymnáziu studoval a možná ono tě přivedlo k filmu. Proč je pro tebe důležitý zachovat gymnázium nebo vůbec střední školství v Aši? Co tě inspirovalo k natočení tohoto dokumentu? Já osobně si myslím, že pokud se tady v Aši vlastně zavře to gymnázium, tak to je poslední instituce, která jakž takž jakoby drží to město nad vodou opravdu. Jo, protože to není jenom prostě škola, to je kulturní instituce. Jo, pořadatel mnoha akcí, vlastně ty studenti, kteří tady jsou díky tomu gymnáziu a nedojíždějí jinam prostě, tak že jo, tady účastní vlastně všeho a v podstatě oni jsou tady ta budoucnost toho města. Mm-hmm. Jo, navíc nemá asi smysl tady nějak rozvíjet průmysl a tak podobně, pokud tady mladí lidi nebudou zůstávat, nebudou tady studovat a tak dále. Jak jsi říkal, tak vlastně já mám na Gimpl výborné vzpomínky. Pan učitel Staněk a jeho filmový klub mě v podstatě taky přivedli k filmu, nebo byla to jeden z impulzů. A vůbec si myslím, že ten Ašský Gimpl mě jako výborně připravil na život, vůbec na vysokou školu a tak dále. Mm-hmm. Kdy s natáčením dokumentu začneš? Teď mám zhruba tak asi měsíc na to, abych dal dohromady scénář. A potom, dejme tomu, duben, květen, červen by se mělo natáčet. Nebude to tak, že by se točilo třeba jako týden v kuse, ale my si to natáčení vlastně můžeme rozplánovat do různých jakoby, dní, podle toho, co bude zajímavého, co seženeme za náměty a tak dále. Mm-hmm. A kdy budou moci diváci shlédnout, kde a kdo? Jak jsem říkal, ten film je v podstatě moje závěrečná práce na magisterském studiu, to znamená, musí být hotový do asi do půlky prázdnin, mm-hmm. protože ho budu obhajovat. A pokud se povede, což já si myslím, že by se měl povíst, protože uděláme pro to všechno nejlepší, všechno jako maximum, co můžeme, tak pokud se povede, tak by se mohl dostat do České televize, mohl by obět festivaly. Mm-hmm. Hlavně si od toho slibu, že bych třeba mohl udělat nějaké veřejné promítání s následnou diskuzí a tak podobně. Mm-hmm. A jakým způsobem by ti mohli pomoci lidé z řad našich diváků? Tak já bych v podstatě mohl ten scénář jakoby napsat sám. Mohl bych si tady vymýšlet všechno, co mě napadne, ale myslím že by bylo jako mnohem lepší, kdyby se mi ozvali sami nějaký zajímavý lidi tady z Ašska, kteří jako dělají něco neobvyklého, nebo já nevím, jsou něčím zajímavý. Vím prostě, že řada mých kamarádů tady z Aše jsou kolikrát ty prostě špičky ve svém oboru. Jo. Přesto tady zůstávají, přesto nejdou do Prahy nebo tak podobně. A já myslím, že tady se každý rok koná spousta zajímavých věcí, spousta zajímavých lidí tady žije a byl bych strašně rád, kdyby se do toho nějakým způsobem zapojili. Ať formou toho, že mi dají prostě nějaký námět, toho, co bychom mohli natočit, co by stálo za to, anebo aby se na tom jako sami podíleli. Uh-huh. A kam tě můžou diváci kontaktovat případně? To
Tak můžou mě kontaktovat na můj e-mail jaroslav.balík@hotmail.com nebo na telefonním čísle 608 25 86 15. No a nebo mě třeba potkají na ulici, tak mě můžou klidně oslovit a já se rád poslechnu jakýkoliv dobrý námět. My ti děkujeme za rozhovor a přejeme ti hodně úspěchu. Děkuji moc.